pan profesor Jan Rychlík bude dnes aktérem jakéhosi rozhovoru na druhou, protože si budeme povídat o jeho knížce, která vlastně je také rozhovorem, vychází ve Vyšehradu a jmenuje se Historie, mýty, jízdní řády a rozhovor s ním vedl Vladimír Kučera. Jak došlo k napsání této knížky, jak jste se dohodli a jak ta příprava vůbec probíhala? To bylo při oslavě mých 60. narozenin, kde byl Vladimír Kučera a byl tam ředitel nakladatelství Vyšehrad, pan Pravomil Novák. A já už teď nedokážu říct, zda to byl nápad pana Nováka nebo nápad Vladimíra Kučery, že by se pro tu edici, tedy rozhovory, dělala sada rozhovorů se mnou. My potom s Vladimírem Kučerou jsme se sešli asi 5krát, možná 6krát. On to natáčel na diktafon a já jsem potom ještě tam dělal nějaké škrty a doplňky, protože přece jenom je rozdíl, když člověk volně vypráví a když to má mít písemnou podobu. Celé to trvalo asi 3 měsíce. Název Historie, mýty, jízdní řády. Ten první pojem je jasný, protože vy jste historik a ty pasáže týkající se české historie jsou velice zajímavé. Například, jak se díváte na husitskou dobu právě bez toho balastu ideologie, kterým hodnocení této etapy českých dějin bylo do značné míry zapleveleno. Pak je také zajímavé vlastně otázka dělení Československa, jehož jste byl, dalo by se říci, přímým aktérem. Jaké to je pro historika, když vlastně ovlivňuje takovou přelomovou éru dějin, o nich ví tedy, že budou velice výraznou kapitolou historie? Tak já nevím, do jaké míry já jsem se ovlivnil, to sám nemohu posuzovat, to nechť posoudí s odstupem ještě většího času jiní. Já jsem byl poradcem na úřadu vlády České republiky u pana premiéra Petra Pitharta a dával jsem různá dobrozdání a podkladové materiály pro jednání. To jsem ale samozřejmě nedělal ani tak jako historik, ale spíše jako odborník na tuto problematiku. Pochopitelně pro každého historika je dost obtížné psát takzvanou žitou historii, čili psát o událostech, kterých tak či onak byl účasten. A zase já jsem sice napsal svou knihu Rozdělení Československa, která vyšla ve dvou vydáních, nejprve 2002 v Bratislavě a pak 2012 právě v nakladatelství Vyšehrad v Praze, do značné míry na základě podkladových materiálů, které jsem měl tehdy jako expert české vlády k dispozici, potom jsem je věnoval do archivu. Ale snažil jsem se právě eliminovat z toho tu osobní účast, protože to potom by nebyla historická práce, to by bylo něco, jako je žánr pamětí nebo osobních vzpomínek, a to jsem neměl v úmyslu. Možná, že někdy, třeba až mě bude 70, budu v důchodu, tak se k tomu vrátím a napíšu o tom paměti. Ale zatím to nepovažuji za aktuální, není to na pořadu dne. Na druhé straně, jak už z toho vyplývá, to, že jsem u některých věcí byl a měl jsem přístup k některým dokumentům, které zveřejněny nebyly a s ohledem na 30letou archivní klauzuru dostupné nejsou, tak jsem mohl napsat určité partie, které zřejmě nikdo jiný by v té době napsat nemohl, protože by neměl přístup k těm materiálům. Ano, vy jste možná měl určitou výhodu, že jste velice dopodrobna znal historii jak Slovenska, tak českou historii a věděl jste, za jakých podmínek vlastně Československá republika vznikala a utvářela se. Myslíte, že ten problém toho zániku byl položen už při
samotném vzniku Československa, kdy Slováci vlastně nedostali takovou příležitost konstituovat se jako samostatný národ a vlastně jejich národnost byla jakási československá. Hypoteticky jistě ano, ale já bych to takto asi neformuloval, protože to je dost historický přístup. To, co my dnes víme o mechanismech krizí a rozporu mnohonárodnostních států, zdaleka nebylo jasné před stolety. Já osobně jsem přesvědčen, že žádné mnohonárodnostní státy nemají šanci se trvale udržet. Mohou se udržet po dlouhou dobu, ale vždy jsou nestabilní. To konec konců vidíme například u Španělska, vidíme to například u Belgie, vidíme to například u Velké Británie. Jiné mnohonárodnostní státy, které existovaly mnohem déle, jako třeba Habsburská monarchie, se rozpadly. Takže položme si otázku, proč právě Československo by mělo být výjimkou. Z tohoto hlediska ten proces nijak překvapující nebyl, spíš by bylo překvapující, kdyby k němu nedošlo. Když jste v té době, začátkem 90. let, radil třeba panu premiérovi Pithartovi, tak už jste ten problém viděl takto vyostřený s tou, jako dejme tomu, dalo by se říct, minimální nadějí, že by nějaký kompromis vedl aspoň prodloužení toho společného státu? Prodloužení určitě možné bylo, konec konců ten kompromis dosažen byl. Je to dohoda z Milov z 8. února 1992, která byla dotažena až do paragrafovaného znění. Ale potom při hlasování v předsednictvu Slovenské národní rady neprošla většinou jednoho hlasu. Do jaké míry by ten kompromis dlouho vydržel, je samozřejmě otázka, kterou už dnes nikdo neumí zodpovědět, ale nějaký čas nepochybně vydržet mohl, 5, 10 let, možná 15. Konec konců tehdejší předseda slovenské vlády Jan Černogurský to přesně takto chápal, že ten kompromis má trvat do doby, než Československo bude přijato do Evropské unie, kde pak počítal s tím, že tak jako tak oba státy budou zastoupeny samostatně. Zda to bylo reálné nebo ne, to pochopitelně dnes s odstupem tolika let je těžko posuzovat. Já jsem měl možnost bavit se o tom s některými evropskými politiky, kteří byli skeptičtí, říkali, Evropská unie nemá mechanismy, jak převést členství jednoho státu na dva státy, pokud ten stát se rozdělí. Na druhé straně já si myslím, že to není argument. Konec konců, pokud dojde k rozdělení Velké Británie, tak nějaký mechanismus budou muset najít tak jako tak. A není důvodu, proč by ho neměli hledat, pokud takováto situace by nastala v případě Československa. Ano, to jsme se věnovali historii a teď ten druhý pojem názvu, mýty, z historií, dalo by se říci, trošičku souvisí. Každý národ a vlastně každý politický režim se vytváří svoje mýty, někdy je to dokonce, řekněme, nevědomé, protože potřebuje zakladatelský mýtus státu. A mýty samozřejmě z historií souvisí. Je to zažitá představa, že něco se událo určitým způsobem a především zažitý a konsenzuálně přijímaný výklad těchto událostí, hodnocení. Což v žádném případě neznamená, že reálně to tak bylo. Já říkám vždy svým studentům, že vlastně historie jsou dvě. To, co se reálně odehrálo, to je jedna historie. A druhá historie je, co si lidé o tom pamatují. To je ta jaksi historická kolektivní paměť. A velmi často, já bych dokonce řekl, že prakticky vždycky jsou rozdíly mezi tím, co skutečně bylo a co si o tom lidé pamatují. Jedním takovým mýtem je, který sahá k Palackému 19. století, je mýtus o odvěkem stýkání a potýkání Čechů a Němců. Němci je poráž odvěký nepřítel, což je představa vznikla až v národním obrození, do té doby žádný takový problém nebyl. Je tady mýtus o našem 300-letém utrpení v rámci Habsburské monarchie, což je naprostý nesmysl. Naopak Češi v rámci Habsburské monarchie v 19. století vyspěli v moderní národ. Potom je tady, což je ten
husitský mýtus, dalo by se nazvat, i když musím říci, že v posledních 20-25 letech velice ustoupil do pozadí. Představa o našich humanistických a demokratických tradicích, které jdou až do 15. století Husovi a Krčickému hlavně. Profesor Masaryk propagoval tuto linii ve svém spise Česká otázka, ale jak dokázal už profesor Pekař, není tomu tak. Husitství je hnutí středověké. Husitům šlo o osobní spasení, nikoliv o nápravu společnosti, protože středověký člověk takto neuvažoval. Ten stavovské rozdíly bral jako danou věc, která je od Pána Boha, se kterou se mnoho dělat nedá. Tak to jsou asi ty hlavní mýty, pochopitelně. I v novodobé historii se vytvářejí mýty a pak dochází zase k dekonstrukci mýtů. Třeba po druhé světové válce to byl mýtus národa bojujícího, kdy jako určitá reakce právě na mnichovskou kapitulaci byl uměle vytvářen mýtus, že vlastně každý v protektorátě Čechy a Morava se nějakým způsobem zúčastnil od boje, takže každý, kdo na černo zabil prase, najednou to prezentoval jako velký odboj proti hospodářským zájmům Třetí říše. A pak je tady dekonstrukt, opačný extrém, který se objevil zase v reakci na toto, národa kolaborujícího, který je neméně samozřejmě sploštilý a nesmyslný. Mohl bych hovořit o mýtu Zlaté první republiky, který vznikl právě jednak v době protektorátu a potom po komunistickém převratu, jako reakce na dehonestaci první republiky, tak jak komunistická historiografie především v 50. letech se snažila vykreslit Československou meziválečnou republiku v co nejčernějších barvách, tak vznikla představa naopak, že to je ztracený ráj na zemi. A po listopadu 89, především na počátku 90. let, byl tento mýtus velice pěstován. Možná si vzpomeneme ještě na ten plakát, který visel po Praze, kde přes Karlův most a Pražský hrad si podává ruku Masaryka Václav Havel. Samozřejmě první republika v turbulentních dějinách 20. století byla jistě tím lepším, co Čechy a troufám si říct i Slováky potkalo, ale v žádném případě nemůžeme upadnout do opačného extrému idealizovací. Bylo to dítě své doby. No a potom, což je vlastně obdoba tedy mýtu národa bojujícího, objevujícího se po druhé světové válce, je tady mýtus o tom, jak všichni bojovali proti totalitě před rokem 1989. Kdy vidíme, že tak, jak se vzdalujeme od listopadu 89, tak oproti vší logice, že tedy jak lidé přirozeně umírají, by těch bojovníků mělo být méně, tak je jich stále více a více, jejich počet roste geometrickou řadou a někdy kolem 2030 předpokládám, že bude v podstatě limitně totožný s počtem obyvatelstva. Je to velice zajímavé, já myslím, že bychom vás vydrželi poslouchat dlouho, ale o to víc teda může posluchače lákat vaše knížka, kde si přečtou spoustu dalších věcí a zajímavých pohledů na historii. A já bych ještě k tomu třetímu pojmu jízdní řády. Jak to souvisí? To je moje osobní záliba. Já, můj koníček, moje hobby jsou dějiny dopravy, doprava a především železnice, dějiny železnic. Mám velkou sbírku železničních map, velkou sbírku jízdních řádů z různých dob a z různých zemí. Jsem členem klubu železničních cestovatelů, tak jako jiní mají auto nebo autobus a jezdí na výlety, tak my máme vlastní železniční motorové vozidlo, dokonce teď jich máme více, se kterými podnikáme výlety jak po České republice, tak občas jedeme do zahraničí. A je to spojeno s pěší turistikou. No a já si myslím, že ono to trochu souvisí, protože dějiny železnic jsou součástí sociálních dějin. Když byly postaveny první železnice, tak svět se neobyčejně zmenšil. Najednou, podobně jako když byl vynalezen telegraf nebo potom telefon, najednou lidi k sobě měli blíže. Objevily se věci, které dnes chápeme jako samozřejmě, které do té doby samozřejmě nebyly. Například jednotný čas v každé zemi. Do té doby každé město, když slunce stálo
nejvýše na dolovou, tak vystřelili z děla, nebo někdo zatroubil a měli poledne. A 100 kilometrů dál bylo poledne jindy, protože samozřejmě astronomické poledne závisí tedy na kterém stupni zeměpisné délky se nacházíme. A nyní bylo třeba to synchronizovat. Velice se zrychlilo předávání zpráv pošta. A došlo k demografickým přesunům a také ke změně celých oblastí z hlediska hospodářského, protože průmysl se mohl rozvíjet jenom tam, kam vedla železnice, kam bylo možné dovážet suroviny, odkud bylo možné dovážet hotové výrobky. Lidé se začali stěhovat za prací. Do té doby člověk víceméně tam, kde se narodil, tak tam také umřel. A když někam šel, tak nejspíše do nejbližšího okresního města na trh. To jsou všechno velice důležité aspekty studia hospodářských a sociálních dějin. A právě jízdní řády jsou jedním, podle mého názoru, opomíjeným pramenem. Je třeba zajímavé se podívat, jak se měnily dopravní toky. Jak bylo možné kolem roku 1900 se dostat z Prahy do Liberce nebo z Prahy do Vídně, ale jak naproti tomu bylo obtížné dostat se třeba z Prahy do Košic. Ale to bychom možná už se dostali příliš daleko. Já jinak mohu za sebe říci, že právě minulou sobotu jsem byl v klubu železničních cestovatelů, máme takovou soutěž, kdo projede nejvíce tedy neznámých tratí a navštíví různá místa, tak jsem získal diplom mistra železnic České republiky a mistra železnic Slovenské republiky, což znamená, že jsem projel již všechny tratě otevřené pro osobní dopravu, plus ještě nějaké navíc, už osobní doprava není. Pane profesore, já vám děkuji. Kdo bude chtít v tomto rozhovoru pokračovat, tak si může zakoupit knížku z nakladatelství Vyšehrad. A ten rozhovor, který s vámi vedl Vladimír Kučera, tak si ho oživit a připomenout věci, na které jsme neměli čas. Přeji vám hodně pohodlí.